Nazdar lidi, já vás zdravím, já jsem Pepa Polášek, ale z Mr. Invicto a tady máte to druhý slibovaný video, co se vám slíbil ráno, jsem v Krakově a tady mám modelku. A se jí zeptám, jak se jí se mnou fotí. Nazdar děcka, tak tady tohle je. Barčo, už jsme spolu fotili na hrvě, co Barčo, dobrý dneska, ne? Super, akorát teda ležím na zemi. To jsme slyšeli? Na zemi pro dobrou fotku všechno, super fotky. Tak se mrkněte lidi, tak se mějte a čus. Ahoj. A pak natočíme další video až po fotení. Čus.